Na brněnské hudební začátky vzpomínám rád. Samozřejmě je v tom trošku osobního citu, možná sentimentu, ale ta atmosféra a i ten genius loci města Brna byl pro mě vždycky dost důležitý. Tak já se v Brně cítím jako doma z hlediska osobního. A z hlediska hudebního jsem doma ve Walesu a také i na některých jiných místech, kde často pracuji, kde často hostuji. Ta Walesská národní opera je, co se týká velikosti města, velikosti souboru v podobném kontextu jako Janáčková opera v Brně. A to tomu cítění se doma i napomáhá, ale pomáhá tomu samozřejmě hlavně to, že je tam spoustu nesmírně přátelských a skvělých profesionálů. Tak to bych nedokázal. Já bych dokázal říct, že asi úplně specifické místo zaujímá Leoš Janáček. To je něco, co se vlastně úplně vymyká všemu ostatnímu, tak jako ostatně on sám, jako kdyby stál zcela mimo hudební dějiny a byl nějakou hvězdou z jiné galaxie. Ale těžko říci, že by třeba Dvořák nebo Smetana méně oslovovali mé srdce, zejména když mám tu možnost otevřít partituru, dirigovat jejich díla. Myslím si, že jsme v tomto smyslu strašně šťastným národem, že máme takovéto skladatele a že se můžeme těšit z toho, co nám zanechali. Já myslím, že všude. Tam, kde nebyl ještě tak etablovaný, jako v té době třeba v Paříži, kde jsem dělal věc Makropoulos, tak tam se zdálo, že to bylo velké překvapení. A když potom za mnou jeden z návštěvníků opery, který prostě večer přišli do divadla, přišli za mnou po představení a říkali, toto je jako opera oper, to je jak Don Giovanni. A to jsem si říkal, že to je nádherný. Takže někde to spíš bylo v kontextu překvapení a někde to spíš bylo v kontextu, ano, očekáváme, protože víme, že Janáček je bomba. No, říci dirigentovi o nejlepší práci na Janáčkovi je trošku paradox, protože on je velmi, velmi těžký. Já bych řekl, že zejména ta operní díla často vyžadují naprosto maximální dovednost, znalost, práci, talent, skvělé lidi okolo, aby to dokázalo fungovat. A myslím si, že ty nároky, které on na nás interprety dává, nás nenechávají vydechnout. Já neznám snadné nebo snažší Janáčkovo dílo, víceméně. Tak to si pamatuju docela přesně. Neřeknu datum, ale řeknu kontext. Já jsem totiž se narodil a dětství prožil na Antonínské ulici, která vlastně je z druhé strany Janáčkova domku a velmi často jsem chodil okolo. A mě to místo přitahovalo. A když jsem potom měl to štěstí několikrát být vevnitř, tak už jsem byl ztracen. Ve svých asi 8 letech jsem si tajně koupil černou dlouhohrající desku. To dneska už neznáme tolik, ale tehdy to pro mě byl výdobytek nejvyšší techniky.
s Liškou Bystrouškou, dirigovanou Břetislavem Bakalou, kde revírníka zpíval Rudolf Asmus. Já vůbec nevím proč, pustil jsem si to od konce, od toho revírníkova monologu, a to už jsem byl ztracen úplně definitivně. Já si pamatuju, že jsem jako ten malej kluk ležel doma na koberci a brečel jsem. A potom jsem mamince šel ohlásit do kuchyně, že vím, co chci, aby se hrálo na mém pohřbu. Já se do Brna těším z mnoha důvodů. A myslím, že jeden z nich je to, že vlastně já vůbec nemám možnost kontaktu s naším publikem. A přivést sem naši inscenaci Věci Makropulos, přivést sem soubor, kterému věřím a který mám rád a o jehož kvalitách jsem přesvědčen. A prezentovat to tady, kde jsem lidsky stále ještě doma, tak to je pro mě dost neobyčejný zážitek. Tak znamená to být obrněn proti zlým jazykům a jít si svou cestou, protože já úplně nejsem přesvědčen o tom, že existuje ta jediná správná cesta, jak věci interpretovat. A tohle je nebezpečí všech takových měst a tradic, kde se někdo velký narodil, že jsou všichni přesvědčeni o tom, že to vědí nejlíp. Jenže ono za rohem to už může být trošku jinak. A já v tomhle smyslu velmi respektuju tradice a i tu konkrétní brněnskou, janáčkovskou, ale nedomnívám se, že je to všechno, co k tomuto tématu kdy mělo být řečeno. Tudíž přijedu obrněn. Do Brna je potřeba přijet obrněn. Je snažší na festival Janáček Brno přijet, než být jeho hnacím motorem. Bylo velmi těžké, když jsem byl jeho hnacím motorem, udržet všechny součástky vůbec v chodu, aby se z toho úplně nezbláznili. A dnes vlastně, když vidím, jak to dobře pokračuje, tak myslím, že je to moc hezký pocit přijet a vidět, že je tady živá tradice, která je ale i respektovaná, to musím teda říct, že je k mé velké radosti v zahraničí. Tak přiznám se, že ta spolupráce je víceméně v tuto chvíli omezena na ten festival Janáček Brno, ale jsem na dálku takový ten přející fanoušek, který rád čte pozitivní reakce, pozitivní kritiky, nebo se podívá na kousek nějakého videa. Držím palce. Velšská národní opera je soubor, který tradičně má vysoký janáčkovský profil a kredit. Vlastně Velšská národní opera byla jedním z těch souborů, se kterými úzce spolupracoval David Pountney, když začínal a poté čím dál více měl možnost proslavit dílo Leoše Janáčka po světě. A dá se říct, že ten orchestr, sbor, ta celá atmosféra je tak otevřená, že oni prostě toho Janáčka dokážou interpretovat skvělým způsobem. A navíc ještě na vysoké technické výši. Hrozně se na to vždycky těší a mají ohromnou radost z těch zvuků, co z toho leze a z toho všeho, co se, protože to samozřejmě, co ta hudba nabízí, to je někdy jak detektivní román. A z toho důvodu si myslím, že je to takového něco speciálního přijet vlastně s typicky janáčkovským souborem z takové dálky,
do města, které Janáčkovi patří, a zkusit se tady potkat. Pro dirigenta je na opeře jedna těžkost, a to je to, že věci můžete velmi ovlivnit, ale ne všechny. A zejména pokud se stane, že je zpěvák od vás 30 metrů daleko a má precizně reagovat a je oslněn světly, pořádně vás nevidí a neslyší orchestr, to jsou potom takové chvíle, kde je na jedné straně připravenost, talent, všechno, ale zároveň je to i to umění okamžiku. A to je obrovská výzva. Je to strašně hezký. A zároveň je to někdy o ústa. Protože vy nemůžete vědět, kdo tam něco pokazí technicky, když se třeba pokazí odposlech, nebo když se zadrhne nějaká jiná věc, kterou jako dirigent ani nevíte v tu chvíli. A teď najednou zjistíte, že půl scény je pryč. Rytmicky, že se to bortí. Jo. Zažil jsem dramatické okamžiky, kdy třeba sbor nestihl nastoupit na scénu rekrutů věnův je, protože se něco stalo v zákulisí. A to jsou potom takové věci, kdy člověk zvažuje, jestli odklepat a říct si ladies and gentlemen, we start again, anebo jestli pokračovat úplně, jako když se nechumelilo. Tak většinou se nechumelilo. Tohle nám Janáček dost usnadnil tím, že je tam spousta vroucí hudby. A co je ve věci Makropoulos moc zajímavý i paradoxní, že v těch nejhorších místech, kde textově Emilia Marty říká nejošklivější věci, zaznívá velmi vroucí hudba. Jako kdyby natruc tomu, co se říká. A potom samozřejmě, když to všechno vrcholí v tom závěru, kde je prostor pro vroucnost, já si myslím, že prostě je všechno v partituře. Bez svobody je velmi těžké mluvit o lásce, mluvit o kráse. Pro mě je svoboda klíčová, ale nejenom svoboda toho typu, že mě nikdo nezavře, kdybych to řekl trošku s nadsázkou, když budu Janáčka interpretovat jinak, než se smí, ale i když budu říkat něco jiného, než je korektní, to je ta svoboda, která oproti mému dětství v totalitě je samozřejmě úžasná. Ale potom je ta svoboda vnitřní, jo, o kterou já sám se snažím bojovat a dosáhnout jí. Taková ta svoboda, která vám umožňuje někdy překročit svoje hranice, třeba vůči druhému člověku, třeba i ve vztahu k někomu, kdo mi třeba ublížil. Netáhnout to sebou, být svobodný, mít možnost třeba i odpustit něco. A řekl bych, že zejména v této době, kdy se zdá, že vlci v rouše beránčím mají velkou chuť pod frázemi o svobodě, tu svobodu zase nějak upravovat, aby byl jen jeden typ svobody, který se vejde jen do jednoho schématu, který zrovna ta, která skupina lidí preferuje. Si myslím, že stojí za to o tu svobodu bojovat a myslím si, že my hudebníci máme tu možnost bojovat beze zbraní s tím nářadím, který je tak těžko ovladatelný, ale kterým naštěstí nemůžete nikoho připravit o život.